Hezké ráno přejeme, posloucháte víkendovou ranní show na Evropě 2 a někdo to bude mít narozeniny. Kdo? A my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Tak urychle, ne? No to máš to vždycky urychle. Ale v některých případech je to horší trošku, když to urychlí. No. Ano, je to tak, Evropa 2 slaví své 25. narozeniny. Pojďme si říct, co každý z nás dělal před 25 lety, tedy v roce 1990. Já byl tříletý chlapec, který si tak maximálně hrál se svým vlastním pindíkem. Ano, Jindra si hrál se svým vlastním pindíkem. No. Já jsem se teprve narodila. Já jsem byla v kolíbce, že jako malinkatý miminko. Tomáš ten maturoval na své střední škole. No tak, nematuroval jsem, já bych chtěl upozornit, že jsem těsně před maturitou. Že jsem nastupoval na střední školu. Já jsem nastupoval na střední školu v momentě, kdy Zorka byla v kolíbce. No jo, no. Jako malý plaváček se plavala, než jí našli rodiče. Tak já jsem už nastupoval na střední školu, ano. Ano. A jistě jsou mezi vámi tací, kteří právě poslouchají a řeknou, ježiš, to je dobrý, tak to já už jsem dávno měl po maturitě, nebo já už jsem byla na vysoký třeba. No a jsou zase mezi vámi i tací, kteří si řeknou, tak to jsem ještě nebyl ani v plánu. No, ano, vůbec. Ne, počkej, my jsme se samozřejmě dělali legraci s tím, že ty jsi už maturoval, to není to. No, ne, počkej, nastupoval. On opravdu. Ne, Tomášovi bylo 13 let přece. Ne, mě bylo víc let, Jindro. Počkej, kolik? Před 25 lety. Před 25 ne, let. Ne, bylo 10. No tak vidíš. V pohodě. Starý, já jsem chtěl akorát zamachovat, ale bylo mi 10. Já jsem skončil, nebo takhle, skončil jsem nějakou 6. třídu. Ano, to je vlastně poslední třída, kterou si dokončil. Samozřejmě. Ale už si nepokračoval, protože už si věděl, že máš talent na jiné věci. Ano, ano. Měl jsi tehda ponětí o Evropě 2 vůbec? Měl. Já jsem poslouchal, ranní show jsem poslouchal. S Leošem a s Patrikem. Takhle, v roce 1990 asi ještě ne. To bylo všechno francouzsky. Ne, to ne, ale jako samozřejmě potom. Hned tak začal, tak jsem to začal poslouchat. No je to krásný věk, 25 let a rozhodli jsme se, že budeme odměňovat vás. To znamená, protože vy jste naši nejbližší přátelé už 25 let, tak chceme, abyste nám naopak vy ukázali, kdo je ten nejbližší přítel pro vás. Foťte se svými přáteli, který pro vás znamenají všechno. Fotku pošlete na europarvy.cz a 5 z vás získá po 5000 korunách, čili 5x5, 25, symbolických 25 000, 25 let Evropy 2. Hlasovat můžete buď přes web, anebo pomocí premium SMS. Ano, a všechny informace detailní, jak přesně SMS-kově hlasovat, tak ty je najdete na europa2.cz v podsekci soutěže. Ano, všechny informace na europa2.cz a všechny deformace najdete na naší fotografii na Facebooku Evropy 2. A dovol. Evropa 2. 88.2 a 105.5 FM. I can pay for everything that's on. So everything is on me. Got them girls going Cindy Lauper, got Garv and a little blondie. If you ain't drunk, then you're in the wrong club. Don't feel sexy, you're on the wrong beach. Tell the bar to be on what, no glass, just bottles and a bite and everybody want each. Yeah, so bring the verb, big out. Think about it, hit the big three out. Party like it's carnival, we'll be out. Life's too short, they need to be out. Yo, we live, we die, we give, we try, we kiss, we fight. Also, we can have a good time, yeah. Busy looking for the next top model, who's wearing something new and something old and something borrowed. I know this crazy life can be a bit of pills to swallow, so forget about tomorrow, tonight, we're drinking from the bottle. Yo, as long as they ain't getting it wrong, then everything is alright. Got them girls can't hide the cream, the Kardashians began to rule ties. If you ain't leaving, you're in the wrong scene. If you ain't hiding, you're not on my vibe. Tell the bar that we don't need no sparkles or nothing, just keep the bottles coming all night. Yeah, so bring the verb, free go. Think about it, hit the big 3-0. Fight like it's carnival with Rio. Life's too short, they need to be out. Yo, we live, we die, we give, we try, we kiss, we fight. Oh, so we can have a good time, yeah. Busy looking for the next top model, who's wearing something new and something old and something borrowed. I know this crazy life can be a bit of pills to swallow, so forget about tomorrow. Tonight, we're drinking from the bottle.
should just tell you to leave, cause I know exactly where it leads, but I watch us go round and round each time. You got that dream. Thinking about you and I said I've been there too a few times.